Dobrý den, ahoj, mé jméno je Ivet, vedle mě sedí Lucka a obě dvě studujeme třetím rokem studijní program Český jazyk a literatura. A dnes vás provedeme podcastem Filozoficko-přírodovědecké fakulty v Opavě. Nehodé neuvidíte, ale můžete slyšet. Podcastová série Filozoficko-přírodovědecké fakulty v Opavě. V rámci Dne otevřených dveří u nás vítáme ambasadory a samozřejmě studenty Filozoficko-přírodovědské fakulty, kteří nám přišli přiblížit své studijní programy. Za mikrofon nám usedl student tvůrčí fotografie Institutu tvůrčí fotografie v Opavě, Lukáš. Ahoj Lukáši. Ahoj, zdravím, moc všichni zdravím. Na začátek si dáme malý kvíz, abychom se uvolnili, takový Rychlý kvíz, kdy si vybereš jednu z nabízených možností. Začneme? Jsi připraven? Ne, že se mám bát, ale ne, kusíme to, co? <laughs> Neboj se. street foto nebo dokument? Ach, tak je no vidíš to, no, Tak jsem si říkal, že nemá být mu ale budu asi. Ale asi oboje. Je to těžký, je to těžký jako rozlišovat, ale jsem trošku staršího ročníku, možná dokument. Mobil nebo foťák? Oboje. Tak tady jako na výběr možností máme zatím oboje. Uh, barevná nebo černobílá fotka? Preferuju černobílou, ale je to vždycky o projektu, takže vždycky, když fotím něco, tak si rozmyslím, kam to má směřovat a podle toho beru černobílou nebo barevnou. Fotím mm -hmm. ještě analogově na film, takže někdy to je jednoduchý. Máš mm -hmm. černobílý film, prostě. Portrét nebo autoportrét? Spíš portrét. Uh, Lebovic nebo Richardson? No, no. Těžký otázka. <laughs> a to jsme to chtěli jako celkem rychle. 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 Any no? Lebovic asi. Proč? trošku pankáš přijde. A hlavně točila se kolem muziky, je mi to blízký. Její mm -hmm. přístup možná. Dobré, tak máme tady tenhle náš rychlokvízek za sebou. Zase tak hrozné to nebylo. No, asi jsem přežil. <laughs> je to dobrý. Z začátku, jak vnímáš fotografii mezi rozvíjejícími se médií 21. století? No, je to mladé médium. Když to srovnáš s malým tak je to prostě velice rané. Na druhou stranu, Uh, jsou tam strašně zajímavé paralely, protože často ti fotografové se z toho malíství poučili, vycházeli z něho. Takže v současné době to vnímám tak, že není potřeba umět moc té techniky, protože to zvládne fotoaparát za tebe. Před nějakými 30 40 lety ještě musela umět trošku chemie a dalších věcí, aby vůbec tu fotku vyvolala. Ale takže ta technická stránka odpadá. Nicméně se tam utvírá ta další věc. Jako to znamená, co chci sdělit. A to je, myslím, že v dnešní době hodně složitý. Takže si myslíš, že má fotka stále své místo? Určitě, určitě má, ale musí se o ní přemýšlet. Musíš prostě to brát jako jeden z dalších komunikačních kanálů. Máme tady toho hodně. Jak jsme se bavili na začátku o mobilu, můžeš fotit mobilem, můžeš fotit klasickým fotoaparátem. Je to vlastně úplně jedno. Jde o to primárně sdělit nějakou myšlenku, pokud ji máš a vybereš vhodný komunikační kanál, což fotka může být, tak máš vyhráno. Takže je pro tebe fotografie spíše prostředkem vyjádření nebo uměleckým výsledkem? Spíš prostředek vyjádření. Já myslím, že já jsem trošku víc, víc na ten obsah, než na tu formu. Takže mě jde o to, je dobré se dokonalovat, být trošku renesanční ve více oborech. Tady jste se jste z češtiny, takže dobré mluvené slovo má něco o sobě. Něco, co neokecáš, můžeš udělat jednoduchou fotkou. Jak ty sám si začínal s fotografií? Podědový starý foták jsem našel. Děda umřel, mm -hmm. z, zamčená skříň, otevřel jsem je, byl tam starý foták, začal jsem pozdě, až někdy po 20 letech, 21, tuším. Takže nález starého analogového přístroje by mě lákalo to s tím mě to začít zkoušet dělat, zkoušel jsem, zkoušel, mám za sebou exaktní věry, já jsem původně vystudoval uh, informatiku na Masarykově univerzitě v Brně mm -hmm. a teprve posledně jsem se dostal k té fotce, takže mám za sebou takové ty dvě paralely, jsou být trošku nohama na zemi, což je ta exaktní věra, kterou mám za sebou a trošku lítat ve vzduchu, což je ta fotografie a ta ten balans mezi tím je to nejlepší, co může být podle mě. Takže jsi se k tomu dostal jak slepý k jak jsi asi, říká. <laughs> asi, asi tak. No. A začínal jsi teda úplně sám, nebo jsi měl někoho při ruce, kdo ti řekl, jako, co máš s tím fotákem dělat, jak já jsem se pracovat? Já ne? jsem se učil ze starých příruček, ze starých časopisů, takže taková ta úplně ta stará škola. Nechodil jsem do žádného fotoklubu, nebyl jsem nikdy nikým nějak organizován, což teď beru jako velkou devizu, velké plus. Takže jsem byl takový samoukem. No a tím, že jsem trošku uživnatý a bavilo mě to, tak jsem se posouval dál a dál. A, a dopadlo to, jak to dopadlo. Co si poprvé vyfotil? Ma, jak, jsem ten, jak jsem říkal, já jsem ten exaktní, že mám tu matematiku a informatiku, mm -hmm. mám všechno přesně zapsáno. Kdybyste se mě zeptali dřív, tak vám to najdu. Ale bylo to v listopadu, teď ten rok přesně nevím, ale byl to pohled z kolí Masarykovy univerzity, kdy uh -huh. jsem poprvé založil ten film a zkoušel jsem, jestli to vůbec funguje. Existuje někdo, kdo tě inspiruje? Asi lidi kolem sebe. Ze začátku to byli moji pedagogové, jsou to do dneška moji pedagogové na Institutu tvůrčí fotografie, ale možná mě inspiruje i ten obyčejný každodenní život a ta reflexe na to ten fotoaparát pořád mám jako nějaké vyjádření toho svého okolí a pořád platí to stejné. Pokud máš co sdělit, k čemu se vyjádřovat, tak fotím. A když náhodou ten den prostě dopadne tak, že řeším jiné věci, a tak ten foták nezmáčknu. Ale zajímají mě dlouhodobé dokumentární projekty. Dělám na většinou na těch souborech několik let. A na tom se právě projevuje ten zub času a ta pomývost toho děje. To znamená zaznamenávat to, co třeba časem zmizí. A co bys chtěl skrz fotku vlastně jako vyjádřit? No, je to trošku odraz i té duše vnitřní, to znamená ten pohled na svět. Můžeš se na, ten, na tu realitu kolem sebe dívat jako různě. Můžeš to interpretovat, být více kritický nebo kritická, trošku to idealizovat tu skutečnost. Mě zajímá ta pomývost toho děje, to znamená věci, které kolem nás jsou. Jsou to ty každodenní obyčejné, které míjíme. Jsou to rozpadlé baráky, jsou to stavby obchvatů, jsou to běžné svátky sídlišní velikonoce, které třeba lidi slaví na velikonocích, chodí s pomláskou po sídlišti, kterých si běžně nevšimneš, protože to je součást z tvého života, ale v nějaké kontextu nějakých několika let z toho vyplývá prostě pohled na určitou epochu toho života a to je pro mě strašně důležitý. Živíš se fotením? Živím, živím mě fotografie, naštěstí nemusím dělat komerční zakázky, že bych byl najímán, ale uh -huh. to živení spočívá v tom, že pracuji třeba na knížkách, dělám pro firmy netut klasickou komerční fotku, že jim vyfotím pána ústroje, ale, ale spíš jim třeba zpracuji nějaký jednotný vizuální styl, protože se zabývám i grafikou, takže často tu zakázku zpracuji jako komplet, oni s tím mají nějakou vizi, chtějí zpropagovat něco a já vymyslím celý nápad, myšlenku a když to schválí, tak to realizuju. Takže to není taková ta komerční klasická, že bych běhal po svatbách s fotákem. Taky mm. jsem to kdysi dělával, ale nedá se to začátky. dělat. Začátky svatební fotografie. Takže teď, kdybychom tě chtěli na svatbu, na ples, tak ne, jo? Já ti pro ně budu přesvědčovat, proč se vůbec budeš dávat a ženit, si budete, jo, protože jako, to, to se pro ně mě bude zajímat. A teprve potom budu říkat, že to budu fotit nějakým způsobem, takže sama řekne, že takového fotografa na svatbě nechce. Dobře. Jsou takový lidi, co prostě odevzdají třeba jednu polarodovou fotku mám takové historky, mám kamarády, muzikanty a to, to, je, to, je, úžasné, jak jako si necháš nafotit svatbu a pak přijde umělec, který ti dodá dvě fotky a ty řekneš jako děkuji, protože to od toho mistra vlastně nemá žádnou fotku ze svatby. Že. Uh -huh. A kromě focení, čemu se ještě věnuješ? Zmínil jsi tady hudbu, tak uh, pohybuješ se v tady téhle sféře? Pohybuji, mám to, mám to, tak jako rozstřelené na, na více směrů, baví mě hodně hudba, takže dělám muziku, aktivně hrajím s kapelou, je to takový trošku uh -huh. nezávislý, nezávislá muzika, takže si užívám i ten druhý pól toho toho člověka na pódiu. Na co hraješ? Na basu, basu Bas, ja. e, nespívám, nespívám, schovávám se ještě pořád. Ale, to jsem ale prošel... nějaký náznaky toho, že bys jako zpíval, tam jsou? E, ne, nejsou. Ne? To, kdybych to takhle řekl, tak okamžitě dneska ve zkušebně budu muset zpívat. <laughs> Takže to nechám pěkně zpěvákovi ještě. Takže to je třeba muzika, jinak vydávám knížky, zajímá mm -hmm. mě literatura. Vydávám staré německé zapomenuté pověsti, chodím po těch sudeckých rozpadlých domech a opuštěných, kde ještě někde se vznáší duch toho Německa z přelomu století a dáváme dohromady zapomenuté německé pověsti. No. Takže fotograf, historik. No, to by, teď by mě historici kamenovali, si myslím. Jsem spíš takový amatérský historik. Ale mm -hmm. tím, že jdu do, do té podstaty, často ty knížky ilustruju svýma fotkama. Je to zase taková zpověď. To znamená, vytahuju starý příběh. Na Mátkou lesní ružičku jsme vydali před několika lety zapomenutý román z, z, z rozmezí Pruska a Čech. Stok v lásce, je tam pytlák, takové jako romantické, krásné mm -hmm. dílo z roku 1926 a já vlastně do těch míst, kde se to odehrává, se vracím a fotím a vzniká tak kombinace textu a fotky a to mě třeba hodně baví. A teď konkrétně máš rozpracovaný nějaký projekt? Teď jsme dodělali Janské koupele, obrovská knížka, mm -hmm. která vyšla, krásný projekt, hrozně rád jsem na tom spolupracoval, s, ještě s kolegyní editorkou Monikou Čermínovou. Původně to měly být jenom nějaký v pohlednice, že dáme dokupy, ale tak jsme to nabalovalo, nabalovalo a pak jsme Vyspovídávali pamětníky, takže vznikla taková ucelená knížka o historii Jánských koupelí, současných fotografií, historických pohlednic, a hlavně výpovědi pamětníků, jak se tam pařilo těch hmm. 70 let. To je potřeba zmínit, tady Jánské koupele jsou kousek od nás a teď je to tam takhle hodně zapadlé. Je to vlastně tak? No. Máme, tam, s... máme tam rozhovory se současným majitelem třeba, nebo jsme okontaktovali i ty předchozí majitele, takže máme mm -hmm. takový ucelený pohled na ty jánské. A to je přesně to, co mě baví. A když se vrátím k té fotce, kterou jsme vlastně začali, tak zase je to ten jeden z vyjadřovacích prostředků doplněný textem. Proto si myslím, že to jde ruku v ruce, tyhle věci, do co všechno nabízí studium na Institutu tvůrčí fotografie? Je to klasické vysokoškolské studium, to znamená dvoustupňové, máš tam bakalářské a magisterské, takže po absolvování toho prvního stupně můžeš pokračovat dál v magisterském. Není to ten typický atelierový přístup, kdy se přijmu, seš přijmu, dá do ateliéru a vlastně celou dobu studuješ jeden, jednu, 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 konkrétní, jako jeden obor nebo jeden druh fotky, dejme tomu. Během toho studia vlastně se dostaneš jak portrétní fotografii, dostaneš se k dokumentu, je tam typografie, takže všechno No to, co vlastně potom ve finále jako v praktickém životě můžeš potřebovat. To znamená, si projdeš všemi předměty, je to kreditový systém, takže se s tím dá trošku hýbat, to znamená, že můžeš si to studium stavět. No a poté, když absolvuješ bakalářské studium, které má v tom finále dvě, dvě výstupy, je teoretická a bakalářská práce, ve které se věnuješ převážně dějinám fotografie, a potom je ta praktická Umělecká, fotografická, kdy vlastně odezdáváš výstavní soubor, který by měl být nějaký jednotně stylizovaný. A je to takový ten odraz toho tříletého studia. Během studia se zpracovávají klauzury, což je taky taková nejdůležitější věc každého ročníku, kdy si vybereš téma a zpracováváš ho zase v sérii fotografií, tak aby to dávalo nějaký smysl v kontextu, aby to nebyla jednotlivé, jednotlivé jako střelby fotek, ale mm -hmm. aby to bylo vlastně to vyjádření, co chceš sdělit. V rámci studia taky jste pracovali nebo pracujete na nějakých projektech? Určitě, určitě je tam spousta projektů, spousta workshopů, to znamená pedagogové si vedou, vedou vždycky v tím jsou kovaní, je to prostě vyhlášené několikrát za rok, studenti se do toho můžou hlásit, nebo jsou i různé workshopy, které jdou mimo školu. Třeba my jsme spoluorganizovali na Karvinsku v rámci organizace POHO nebo společnosti POHO 2030, jak se krajina mění a jak se bude měnit po té, co těžba skončí a je to zase spolupráce s Leské univerzity a komerční sféry, takže těch, těch projektů je hodně. Potkáváte se třeba s kolegy studenty i mimo školu, mimo univerzitu? Tím, že je to kombinované studium, že to není denní studium, takže to probíhá ta forma, několikrát do roka jsou konzultace na několik dnů a nevím, jak moc mám k tomu cokoliv říkat, protože při imatrikulaci... Při imatrikulaci jsem přísal, že toto se tam děje, se nikdy nikomu nic neřekne. Ne, samozřejmě je to, business, je to kombinované studium, kdy během těch pěti konzultací dostáváš úkoly, ty na nich pracuješ a vždycky po té další, na té další mm. konzultaci se to vyhodnocuje a pracuješ vlastně na tom. Takže to není typické denní studium. Z toho je ta odpověď na otázku. Ano, potkáváme se pětkrát do roka, ale se spoustou těmi, těch lidí se člověk potkává i během během normálně mimo konzultace. My máme studenty z, z celé Evropy, hodně, hodně Poláků máme, mm. no, takže je to tak. Jako multi. A ty konzultace jsou takové tmelící, že vždycky nejenom o, o, o nějaké výuce učení, ale o tom si popovídat, co je nové co se vlastně děje. A, a to si myslím, že mě formovalo vždycky nejvíc na té škole, že jsem se potkával s podobně smýšlejícími lidmi a, a to, to ti ten pohled na ten svět trošku jako otevře jinak, než jenom to biflování u ozovkách a splnění úkolů. Co bys popřál, nebo co bys skázal budoucím studentům do života, ah. do studia? aby hlavně měli svůj názor. To je, myslím, že strašně důležitý. Možná začínám oklikou, že bych jim měl přát hodně štěstí u přijímacích zkoušek nebo něco takového, ale důležité je, když má člověk osobní názor, eh, vnímá věci kolem sebe a zpracovává to skrz třeba médium fotografie, tak si myslím, že ty přijímací zkoušky už jsou potom jako detail. Já vám to může člověk několikrát zkoušet, nemusí se dostat na poprvé, ale důležité je mít dobrý osobní pohled na svět a ten se potom dá dobře formovat během studia. Bez toho nějakého jednoduchého to bude hůř, ale taky samozřejmě jde to. Záleží, kolik tě je, když se budeš hlásit na institutu. Skvěle. Tak my ti děkujeme, že jsi přijal za námi, přišel za námi, popovídal si s námi, přiblížil a uh, tvůrčí fotografii a budeme ti přát, ať se ti všechno podaří a děkujeme. Já moc děkuju, přeju hodně štěstí eventuálním uchazečům a hlavně vám, ať se vám daří i ve svém českojazyčném studiu. Děkujeme. Děkujeme. Díky, mějte se. Další díly najdete na našem Spotify nebo YouTube.